Jeden rok po nálezu odpovědi z Arecíba, přesněji 15. srpna roku 2002, se na poli Crapwoodské farmy západně od Winchesteru objevil ještě podivuhodnější agrosymbol. Je na něm zachycen mimozemšťan držící CD, na kterém je vyobrazena zpráva v binárním kódu. Jedná se o kódování ASCII, které se využívá v počítačovém programování, a několika vědcům se tak podařilo zprávu rozluštit. Tato postava nám říká několik velmi zajímavých věcí. Říká nám: střežte se těch, kdo falešné dary přinášejí a kdo své sliby porušují. Nevím, zda to nějak souvisí se současným děním, myslím tím globální oteplování, nebo s chybnými zprávami, které nám předali, anebo zda to přímo souvisí s počátkem války v Iráku, jelikož se tato varování či zpráva objevila v srpnu 2002. Zpráva nám dále říká: mnoho bude bolesti, však stále je čas. Opět to můžeme dát do souvislosti s obojím, tedy buď s děním na zemi, nebo válkou v Iráku. Zpráva pokračuje: věřte, že tam venku je dobro. To je nejzásadnější věta, protože nám říká, že existuje Bůh, říká nám, že existuje dobro, že existuje poctivost, že jsou našimi přáteli. Domnívám se, že se jedná o optimistickou zprávu. Nakonec uvádí: cesta se uzavírá. A my nevíme, jestli to znamená, že tím komunikace končí. Pevně doufám, že ne. Takzvaná mimozemská tvář z Crapwoodské farmy vyvolala značné kontroverze, pokud jde o její autenticitu. Přesto ani po několika letech nikdo nedokázal, že by se jednalo o podvrh, ani se nikdo nepřihlásil jako její autor. Složitost provedení simulující strukturu televizního obrazu, trojrozměrný efekt postavy, obtížnost spojená se zachycením binárního kódu spirálovitě, jako na opravdovém kompaktním disku, to jsou všechno stránky, které činí teorii o podvrhu značně nepravděpodobnou. Existuje ještě jeden podstatný aspekt pramenící z kódování zprávy. Některé formulace totiž připomínají májská proroctví. Věta "věřte, že tam venku je dobro" potvrzuje samotnou májskou koncepci vesmíru jako místa s pevně danými zákony harmonie. Věta "mnoho bude bolesti, však stále je čas" zdůrazňuje to, co bylo předpovězeno pro období předcházející roku 2012. Nakonec i formulace "cesta se uzavírá" zřejmě přímo odkazuje na konec cyklu 21. prosince 2012. Je možné, že by Májové získali své znalosti od mimozemské civilizace? Agrosymboly z Chilboltonu a Crapwoodské farmy zdánlivě zapadají do kontextu proroctví z Drážďanského kodexu, které hovoří o setkání s vládci hvězd. Kromě toho se od roku 2000 začínají objevovat kruhy v obilí obsahující zcela zřetelné a detailní májské symboly i přímé odkazy na rok 2012.